Kategorii B, protože tam je opravdu velká konkurence a patří do ní třeba i tenhle vůz, který je vlastně vůz, ty posádka, to jsou krajani Vaňkových, takže všechno nejlepší, Martine, a hodně štěstí. To je veřejná oslava a předávání poháru, takže to bude docela slušný mejdan asi. Tam budou jednak posádky chodit pro poháry a jednak se tam bude slavit. Yeah.
třídě V. Ale tohle posádka je nejlepší smíšenou posádkou v K4 poháru a doufám, že tahle posádka sice pro poháry nedostane, ale přijde slavit Martinovy narozeniny a vyhlášení.